Česká strana a já. A uvažujete sám, o tom, že byste ho vyvolal? Neznám tlak té členské základny. Víte, to je to podstatné. Jestliže v členské základně bude vůle ke změně, tak já přeci nebudu vyvolávat referendum ve straně, které dopadne stejně, jako dopadlo tenkrát, když jsme ho dělali a zachovali jsme si název strany. Já jen říkám, že bych poprosil o minimálně své kolegy ve sněmovně, aby přestali používat politická klišé. To znamená, že nás srovnávají s nacistickou stranou. To je historicky úplně nesmysl. Víte, nacisté první, koho likvidovali, byli právě komunisté. A to je pravda. To prostě je realita. A také lze říct, že se nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. A jako já si myslím, že víte, paní kolegyně, já bych vám přál, abyste... Dříve v Rusku byli. No, já prostě nemohu nic jiného dodat, než že jsem tu historii taky studoval, mám o tom nějaké poznatky. Já vůbec neříkám, že... Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte, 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 pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte. Nacisté učili dělat na tábory likvidační podle komunistů, což je taky pravda. To není pravda. To je přesně opačně, víte.